Chcete ho podržet? Už není potřeba, děkuju. Koukám, že jsme dostali novou posilu. No jo, no. Já umím věcí. Se možná ještě budete divit. Ale zdravím, pane Havránku. Dobrý den, dobrý. Co to tady máte za krasavici? Denisa? Denisa. Lázník dělá fyzioterapeutku, tak jsem jí požádal, jestli by si k tomu ještě nevzala hypoterapii. Co říkala paní Havránková na to, že tady budete pracovat? Co? Marča. Jo, Marča, no. Jo, byla ráda. No víte, co jsem se vrátil ze špitálu, tak mě udělá, co mě na očích vidí. No. Teda, pane Havránku, vy si k těm koním umíte postavit? No to víte, to jsou zkušenosti. Ty žádným mladickým zápalem nenahradíte. Když já se natáhnu, do nebe dosáhnu. Když se položím, koníka naložím. Když se otočím, celý svět roztočím. Když si sednu, ani se nehnu. Teda já vám řeknu, ale vy musíte být taky šikovaná. A chytrá, jo? Na to musíte mít nějakou školu, ne? Jenom kurz. Ale ten byste určitě zvládnul taky. No, což o to? To já bych se nechal rád proškolit. Zvlášť, kdybyste mě proškolovala vy. A ve všem. Tak můžeme začít třeba tou pohybovou stimulací? No, třeba. Jestli vás to moc neunaví. Ha, já a unavený? Já jsem nikdy nebyl unavený. To je vidět, že mě vůbec neznáte. Když já se natáhnu, do nebe dosáhnu. A když já se natáhnu, do nebe dosáhnu. Když se položím. A když se naložím. Naložíte se tak akorát večer do vany, pane Havránku. Ale tady barunka se musí na koníka pěkně položit. Pane Havránek, co to furt nosíte na tom krku? Nějaký special zařízení, ne, že to sledujete pořád? Hoši, to je poslední výkřik techniky. Bez toho vrcholoví sportovci vůbec nevycházejí z baráku. Fakt jo? No fakt. A můžu si to půjčit? Klidně, ale nestraťte mi to. Ne, tak mě znáte, ne? Tak půjčte si. Věď, brácha. Půjč mi to, podrž to. Ty vole, dívej se, co to je? To je vytuněná hračička, co? Hop a skok. A mlok a blok z díry leze na přes rok. Škrt a vrs a tvrs a prd. Pane Havránku. To jenom by byla legrace, viď? Ale brácha, jakou myslíš, že má zdravý pes stepovou frekvenci? Nevím. Taky to nasaď, to bude mít zaznamenaný. Se budou doktoři divit, to je bomba. Nazdar, Marenci. Pan doktor doma? Je, dobrý den, dobrý paní Horová. Tak příští tady do vás. Tak ahoj. Tady tak kontrolujem, jestli nemá zánět v uchu. Pane Havránku, co je? Ticho! Já tady vůbec nejsem. Jděte, jdi. Dobrý den, Denise. Vy máte hypoterapii. Dobrý den. Je... Jarine? Dobrý den. Já jsem tady byl zkontrolovat mládežníky, aby se neflákali. No. Já tady nechám Ivanovi jenom nějaký papíry. Jo. No já jdu taky už pomalu. Hejte toho psa! Sorry, pane Havránek, to jsme nechtěli. A tak ona se zase vrátí, že jo, jak bude mít hlad. Vůbec se nezměnili. No. Všechno přestarit. Tak jo. Tak já pádím.